Čekáme na holky? Super, ty vole. Jo, já jsem dlouhý do těch zatáček. Už to neudržím. Tak Ty vole. Dobrý, ty vole. Se nám líbilo, jak je tam takový cik-cak, jenom taky rychle, že tam musí fakt jako hodně za to sedlo a pěkně to tam poslat. Ty vole, ale tohle to, jak to kope, vždycky to chci, aby to měl člověk fakt najetý, ty vole. No. Abys věděl, já vůbec nevím, kde to jako trošku můžu nechat, kde ne. No, taky ty vole, to vypadá padák. Do ty vole. A to je fakt strašně není. Ono i na ty fotky, jako, já vím, že to je těžký, že jo, ale člověk, když to jezdí opakovaně, tak to nikdy nepojede úplně jako optimálně, no, protože když jdeš jako takhle v celku, tak je člověk takový rozpumpovaný, takový je to prostě. Jdeš, no, ale takový jak stojíš a viděl, přesně tak, to máš tu dynamiku v těch klopenkách prostě. Jo, jak se taky do toho dostaneš, tak teďka jsme jezdili ty vole prostě rychle, ty vole, já jsem si tam pěkně chodil, až na trubku jsem si sedal. A úplně bomba.